Ahoj, já vás vítám u nového videa a opět je to Ask. Já doufám teda, že vás ty Asky baví aspoň trochu, protože mě baví strašně natáčet ty Asky a strašně odpovídat na dotazy. Takže od posledního videa mi vlastně přibylo strašně moc dotazů a rozhodla jsem se to jakože dělit. Nebudu opět odpovídat na všechny, protože jich je fakt hodně, ale jdeme na to. Takže první, líbí se ti tvé jméno? Tak moje jméno, já jsem strašně dlouhou dobu s ním měla problémy. Když jsem byla malá, tak já jsem prostě nevěděla, jak se mám představovat a podoby mého jména jsou někdy fakt jako strašné. A doteď s tím mám problémy a to hlavně takové, že hodně lidí rádo vymýšlí zkomoleniny na moje jména nebo různé jakoby přezdívky, dejme tomu, protože na moje jméno jich jde vymyslet fakt strašně hodně. A většina z nich jsou hnusné, takže s tím mám problémy doteď, ale moje jméno se mi strašně líbí, protože není jako tak známé a je docela dost výjimečné a moc lidí s ním neznám, vlastně dalo by se říct tak jednoho, dva člověky, možná dva lidi. Takže ano, moje jméno se mi poslední dobou hodně líbí. Ahoj, na jaké seriály se koukáš? Tak asi jako nemá cenu vám tady jako diktovat všechny seriály, protože jich je strašně hodně a já nemám teda žádný dodívaný. Já jsem se dřív hodně dívala na Superdrbnu, kterou jsem milovala, Teorii velkého třesku miluju, to vám doporučuji. Třeba jsem se dívala na Upíři deníky. A teďka poslední dobou, co mám hodně ráda, tak občas se koukám na, jak jsem poznala vaši matku, ale to fakt jenom občas. Spíše teda se poslední dobou dost často dívám na Přátele a na Hannibala. Hannibala vám můžu hodně doporučit, je to úplně skvělé. A nebo taky třeba seriál Arrow. Arrow, nevím jak se čte, ale ten je fakt dobrý. Ahoj, máš super videa, každé se mi moc líbí. Děkuju. Chtěla jsem se zeptat na tvoji knížku, jestli se dá někde sehnat. Moc ráda bych si ji přečetla. Tak určitě. Pořád ještě si můžete kupovat moji knížku u mě. Dole pod videem máte můj e-mail, na který mě můžete kontaktovat, nebo facebookovou stránku a tam někde mi prostě napište, jestli máte zájem a já vám odepíšu, jak bychom se domluvili. Ale určitě se to dá ještě domluvit. Samozřejmě s mým věnováním. Četla jsi knihu Ostrov lhářů? Tak pokud se nemýlím, tak je to teďka nová knížka, nebo jako novější a zatím jsem ji nečetla, ale slyšela jsem strašně dobré ohlasy a moc se mi líbí ta obálka. Teď taková otázka, kdy jsi naposledy byla v kině? Tak naposledy v kině si myslím, že jsem byla někdy, to bylo v únoru, na konci února, a bylo to 50 odstínů šedi. Teď přemýšlím, jestli jsem byla později, ale myslím, že jo, já jsem byla někdy, počka, to bylo kino za 50 a teď nevím, jestli to byl březen, duben, tak někdy. Jo, a to jsem byla s taťkou a s bráchou a byli jsme na SpongeBobovi, to byl ten film SpongeBob. A upřímně, větší kravinu jsem nikdy neviděla. To bylo jako fakt strašné. Těšíš se na poslední díl Hunger Games? Tak já se musím přiznat, že mně osobně se nejvíce líbí dvojka, ať už film nebo knížka. A musím se přiznat, že jsem ještě doteď neviděla první část třetího dílu, protože ta knížka mi přišla taková moc politická, taková jakože nudná, nic pořádně záživného, takže doteď jsem neviděla ten první díl. Mám to stáhle, od té doby, co to vyšlo, to mám stáhle, ale stále jsem to ještě neviděla. Ale na poslední díl se určitě těším, i když teda mi bude líto, že to končí, ale těším se. Kdy začínáš vymýšlet dárky k Vánocům? Ha. Tak abych pravdu řekla, tak já jsem dříve dělala to, že jsem fakt jako si vždycky sedla a vymýšlela jsem, co bych komu koupila, co by se komu líbilo a tak. Ale poslední dobou musím říct, že já to tak jako, nechci říct neřeším, ale já spíše jako to neplánuju. Já většinou jdu do toho obchodu a prostě co vidím, tak si řeknu, jo, to by se tomu člověku mohlo líbit, tak tomu koupím. Ale nějak, že bych to plánovala, to ne. A většinou se snažím začít tak jako v říjnu, to jako koupím první dárky, no ale potom jako z toho nějak sejde, pak je pauza, no a dokupuju to až v prosinci, nejlépe týden před Vánocema. Což je strašné a chci jako to změnit, chci to začít dělat teda už v tom říjnu, listopadu, abych pak měla pokoj. Takže snad tohle to zvíde. Přečetla jsi někdy knížku v Aině? Za to se stydím, protože jsem knížek v Aině. Já jsem rozečetla dvě nebo tři, tuším, a k žádné jsem nedošla do konce. Jedna to byla ta Alenka v Říši divu, ta byla napsána strašnou angličtinou. Potom to I Heard New York, to jako mě nějak jako nebavilo. A teďka čtu to Remember Me od Sophie Kinzel a to jako
Já potřebuji na knížku v angličtině čas a klid. A já většinou, když čtu, tak ten čas nemám. Já většinou čtu jako v takových chvilkách, kdy toho času moc nemám. Ale určitě bych se k tomu chtěla jako v nejbližší době dostat. A poslední otázku si dáme. A co teďka píšeš za povídku nebo knížku? Tak, abych pravdu řekla, tak já vlastně mi vyšla ta knížka, Rušky zdali. No a já mám dopsané dvě povídky. Jedna je taková jako psychologicko něco, což jsem dopsala asi tak před 4 lety a mně se to vůbec nelíbí a stydím se za to, dalo by se říct. Ale teďka jsem si to vytáhla a mám v plánu o prázdninách se do toho pustit a celé to přepsat a třeba překopat, protože se mi líbí ten námět. Pak jsem dopsala další, kterou bych teda chtěla na podzim někam zkusit poslat. Momentálně jsem to posílala 3. profesorovi, kterého máme na češtinu a on mi udělá korekturu. Takže to budu mít opravené a pak to můžu poslat. No a jinak teďka jsem začala psát jako povídku o zombicích, protože já miluju zombiky a chtěla bych prostě zkusit, jakým stylem to mám prostě popsat a všechno, ale to mám teprve jako 2 A4, to je začátek. Pak mám rozepsanou tu Jantarovou zemi, to jako jsem tak v půlce a to se mi nějak nelíbí, to jako bych chtěla taky celé předělat. A momentálně mám v plánu zkusit scénář. Já bych strašně chtěla napsat scénář. A přemýšlela jsem, že tu povídku, co teď mám dopsanou, tak jako název si ještě nechám jako pro sebe, protože je pracovní, ale chtěla bych zkusit ho to jakoby přepsat do scénáře, což teda nevím, jestli se mi povede. Tak a to by bylo teda všechno, těch otázek je fakt hodně, tak jsem to takhle rozdělila. Takže určitě mi pište další otázky dolů. Dole máte teda odkazy na všechno, Facebook, Ask, všude pište dotazy, klidně i tady pod to video. A já vám určitě moc ráda odpovím. Tak ahoj!